Vítejte u dalšího videa. Máme tady nový rok a já jsem si říkal, proč ho neodstartovat nějakými náhodnými balíčky. Máme jich tady opět 10, takže na to se mrkneme a na začátek doufám, že jste si užili svátky, volno a oslavili jste nový rok, takže všem přeji ještě teďka dodatečně všechno nejlepší do nového roku. A mrkneme si teda, co tady máme. Máme tady teda parkourský 92 Series 2. Pak tady máme Quest for the Cup od Pacific, to máme tady ze 2003 s tím, že tady je šance na nějaký limitky 1:5 nováčkovský a můžou zde být dokonce i Game Worn Jerseys, takže docela pěkný balíček. Pak tady mám jednu z mých nejoblíbenějších sérií, když jsem byl mladší, takže 99 2000 MVP Stanley Cup Edition, strašně pěkný kartičky, otevřeli jsme tady celý box a několikrát balíčky. Dále tady máme Topps Premier Plus, ročník 2000, pak si dáme MVPčka nejnovější 25-26, dál pak další hobby balíček, tentokrát Series 2 na ročník 25-26, takže taky jeden z těch nejnovějších balíčků. Pak si dáme i nový Tim Hortonky 25-26 a pak ještě si dáme 24-25 Extended Series, kde může být teda Will Smith. Myslím, že je matový Mičkov Allen Hudson, který má kanvasku. Hudson asi nejsem jistý, jestli nebyl už v Series 2, ale Mičko by teda podle mě měl mít taky kanvasku Young Guns. Pak si dáme hobby balíček 24-25 Parkour Champions. No a finální balíček si otevřeme tady SP Signature Edition Legends, který dost vyskočil na ceně, už to není vůbec levný balíček jak kdysi. A pak ještě i tady vzadu mám kartičky, které se v tady tom dají najít. Takže tady máme Goldku, podpisovku Roberta Krona, takže můj nejoblíbenější český hráč, který kdy hrál v NHL, tak to mám na Goldce. A pak mám i variantku Black, ta je limitovaná jenom z 10, tady teda 6 z 10. Takže to tady může být, samozřejmě, že můžou být i podepsaný kanvasky, různý takový ty Future Watchky a mnoho dalšího. Tak doufám, že konečně se zaštěstí nějaká podpisovka, nebo třeba aspoň nějaká limitka se podaří. Takže pojďme na to, začneme parkourskama 92, takže pěkný retro. Tady teda budeme mluvit nějaký Čechy, případně nějaký nováčky. Takže tady je Donnelly, Miller, Petr Svoboda, česká stopa, super, Noonan, Mike Keane, Ken Vreget, Carlisle, Larionov, Norwood, Meto, Mike Gardner, tady máme 500, takže 500 gol, 500 Gold Club. A pak ještě Wayne McBean. To je aspoň jeden český hráč, to je fajn. A může mít teda na tady Quest for the Cup 2003. Uvidíme, zase něco povede. Limity jsou když tak ze zadu. Začínáme Pacific Complete, ty byly vždycky vkládány do tady těch Pacific produktů. Pak tady Manny Fernandez. Pěkný design, trošku takový foilový. Limity jsou když tak ze zadu. Lindström. A tady máme Danny Heatleyho na Chasing the Cup. Takže Danny Heatley, skvělý střelec. Tady na insertu. Jocelyn Thibault. A pak ještě jedna kartička a to je Jeff O'Neill. Takže jedna insertka a je super, že tady ty Quest for the Cup nejsou slepený. A jdem na Stanley Cup Editions MVP 99 2000. Tak tady máme McKay, takový klasický design, strašně super, hrozně se mě líbil, jak jsem malej. Pamatuju si, že jsem chtěl poskládat celý set. Tady máme Silver Script a to je Ray Whitney, takže Silver Script. Mike York, Daniel Zubrus, Sonnenberg, Henderson, Karpocev, Martin Brodor. Pak tady ještě máme Kozlova a finální kartička je Chris Drury. Takže tady jsme měli Silver Script a můžeme jít na Topps Premier Plus 2000. Co pěkný balíček. Uvidíme teda, co ještě kartičky. Takže tady máme Campbell. Ten font je teda docela blbě čte, takže tady máme Lindner. To bude Guy Erber. Máme insertku Peter Bundra, moc pěkný. Na Code Red, to je docela pěkná kartička, že je foilový ten visor. To plexi, to je super. Takže slovenská trfa ještě na insertu, pecka. Pak tady máme to Hans Jonsson. Travis Brigley. Rafalsky a Pavel Dimitra. Tak a jdeme na MVPčka 25-26. Blackwood, Kairu, Charlie McAvoy, Seth Jones na Silver Script, takže docela štěstí na Silver Scripty, Lane Hudson, Stamkos,
Schwartz a Linus Ullmark. A jdem na Series 1, ročník 25-26. Takže budeme lovit nějaký Young Guns, případně třeba nějaké limitky. Kenzel, Miromanov, Larson, Dawson Mercer, Nazem Kadri a máme Outburst a to je Connor Ingram z Utahu. Takže tady máme brankáře na Outburst. A tady ty Outburst jsou 1 na Hobbybox, tak to je docela pěkná trefa. Pak ještě máme dalšího golmana, to je Filip Grubauer na Tracking System a Cup Quest Romaniosi. To jsou moc pěkný insertky. Ještě řadovky. Sherwood, Stone, Peterka a checklist Markström a Vasilevsky. Tak a jdeme na další balíček 25-26, tentokrát Tim Hortons, budeme mít jenom 3 kartičky. Zatím se nám s Tim Hortons tak nejnovějších nepodařilo vytáhnout nějaký ten super short print. Dáme nějakou speciální kartičku, tak uvidíme. Suzuki, Nylander a máme insertku a to je Brent Marchand na True North Heroes už v dresu Floridy. Pokračujeme dalším hobby balíčkem Extended Series 24-25. Takže druhá šance na Young Guns. McAvoy, Lizotte, Konechny, Perron a Young Guns. A tady máme, tak to mě zmátlo, ten Nikolaj Ehlers a to je na Clearcut, takže průhledá kartička, jsem si říkal Young Guns Ehlers, to je nějaký zvláštní, takže Clearcut kartička, ta je taky dost vzácná. A pak máme teda Young Guns a to je Bichsel. Takže za Dallas, tady máme švýcarskýho hráče, takže Lian Bichsel na Young Guns a ještě Cale Makar na Beehive, Ekblad, Mayfield, Talbot na All-Star, Stephenson a Bonjour taky All-Star. Tady ta clearka kartička je pěkná, tu dáme do slívy, takže to docela dobrý hit. Musím říct, že 2 balíčky docela dobrý, v jedné Outburst, což je 1 na Hobbybox a tady ty clearcut, ty podle mě nejsou ani garantovaný na Hobbybox. A můžeme teda na další balíček, to je 24-25 Parkour Champions Hobby. Tady samozřejmě šance na podpisovku, tak uvidíme, jestli budeme mít štěstí. Nylander, Doughty, Marchessault, pak tady máme nějakou modrou a to je podpis, Alex Tak, limit ze 49, tak to je moc super. Takže 39 ze 49, pecka, tak to jsem vůbec nečekal. Blue Auto, paráda. To si dáme do slivy, pak máme Silver, to je klasika v každém balíčku, takže Darcy Kemper, Cousins, Vatrano a Helbak. Takže pecka, ten nový rok nám superově začíná, takže hnedka podpisovka a uvidíme, co teda ještě v SP Signature Legends Edition. Samozřejmě šance taky na podpis, tady může být nějaká super legenda, takže uvidíme, ale myslím, že už tak jako pecka. Ještě máme Vananen, máme tady nějakou goldku a to je Gold Script, takže klasický tištěný podpis JP Diamond. Pak tady máme ještě Corson, Briere a Richard. Takže to byla finální kartička. A tady to máte, to bylo našich 10 náhodných balíčků, kde jsme teda měli nějaké řadovky, pak jsme tady měli ještě Petra Svobodu a Pavla Demitru, takže na 2 řadovkách, takže nějakcí Čechoslováci. A pak naše nějaké hity, takže na tady Gold paralelce JP Diamond, na Silver Darcy Kemper, Quest for the Cup, to byl Romaniosi, na Tracking System Filip Grubauer, Seth Jones na Silver Script, Ray Whitney na Silver Script, Denny Hitley na Chasing the Cup insertce, Petr Bondra, myslím taky superový insert, takže Code Red. Mám vždycky radost, že vytáhneme nějakého Čechoslováka na insertu, hlavně z těch 90kových nebo i 2000, prostě nějaký retro balíčky. Pak jsme tady měli Beehive, Cale Makar, na Young Guns, Lian Bichsel, takže i Young Guns povedla super. A pak naše největší hity, tak jsme tady měli na Outburst, tady Connora Ingrama, to je 1 na Hobbybox. Pak jsme tady měli Clearcut kartičku Nikolaj Ehlers, to je taky vzácnější. A finálně máme podpisovku jenom ze 49, takže Alex Tak, takže super. Myslím, že výborný balíčky, po delší době se konečně zadařilo, jak nějaký pěkný inserty, které jsou jako short printnutý, a pak i podpisovka, která je dokonce hard signed podpis přímo na kartičku a dal tam i číslo, což já vždycky ocením, takže super. A to bylo pro vše, za mě naprostá spokojenost, doufám, že takhle to bude v letošním roce pokračovat dál. Případně napište do komentů, jestli jste otevírali něco na Vánoce, jestli jste měli nějaký hit. Nám s Gabčou se povedla moc pěkná trefa, to si když tak ukážeme příště, protože to bude trošku s tím spojený, takže na to se můžete těšit. A to by bylo teda pro dnešek vše, doufám, že se vám tady video líbilo a uvidíme se příště. Čau.